A vy neplatíte televizní poplatky pro Českou televizi. Já se na Českou televizi nekoukám. To nevadí, ale přístroj na to má. Chtěl bych zažádat o přídavky na děti. Ale pane, vy nemáte děti. To nevadí, ale přístroj na to má. To bylo hrozný, jak včera vypnula elektrika. Já strávila 2 hodiny ve výtahu. To nic není. Já jsem strávila 2 hodiny na jezdících schodech. Přejete si pizzu rozezat na 6 nebo na 12 dílků? 6 prosím, 12 bych jich nikdy nesnědla. Jaký rozdíl je mezi obilím a naší vládou? Žádný. Obojí je třeba vymlátit, abychom nepochcípali hlady. Samozřejmě je to rychlé auto. Jede 240 km za hodinu. Nekecejte, hodina tolik kilometrů nemá. Máme pokyn k úsporám energií. Prý musíme omezit osvětlení. Tak to vypni. V rámci šetření Evropské unie s energiemi bylo světlo na konci tunelu zhasnuto. Jak si kouzelník utře zadek, když mu dojde toaletní papír? Trikem. A co mu na něm potom zbyde? Čáry? Prezident je vůl! Teď půjdete s námi za urážku pana prezidenta. Ne, já myslel toho amerického. Ticho, nás neoklamete. My moc dobře víme, který prezident je vůl. Slečno, tenhle autobus jezdí jenom ve svátek. Já to mám ale štěstí, já mám dneska svátek. Dobrý den, chtěl bych půjčku. Máte peníze? Ne, tak vám půjčku dát nemůžeme. A kdybych je měl, tak byste půjčku nepotřeboval. Co je to pleonasmus? Pleonasmus je, když použiješ 2 slova, která znamenají totéž. Mohla bys uvést příklad? Brno, venkov. Máte nějaký lék na bolest pro tchyni? Jistě. Vzadu ve skladu máme 1 krysy. Tati, můžu dostat k narozeninám nejnovější iPhone. A nějaké kouzelné slovo? Veronika, Kdo je to Veronika? tvoje holka, tati. Chceš k tomu i nějaký dobrý kryt? Excuse me, officers. Could you help me? I'm lost. Sprechen Sie Deutsch. А вы говорите по-русски? Parlez-vous français? Habla espagnol? Ty, Karle, neměli bychom se nějaký ty jazyky naučit tě, Pepo, ztráta času. Když si ho viděl, tenhle jich uměl Bambilon, a k čemu mu to bylo? Víte, že alkohol zabije ročně přes 1000 Čechů? Mě to nezajímá. Já jsem Moravák. Můj ex mě chtěl strapnit před svými kamarády. Řekl, že jsem špatná v posteli. No, měli jste vidět ten výraz, když s ním ani jeden nesouhlasil. Kolik je hodin? Je 3:45. Víte, to je zvláštní, tam se na tohle celý den a pokaždé mi odpoví. Miláčku, co bys chtěla letos k Vánocům? Nevím. Tak já ti dám ještě rok na rozmyšlenou. Potkáš nádhernou dívku, která bude chtít o tobě všechno vědět. A kde se potkáme? Na její hodině biologie. Tati, proč ses oženil s maminkou? Vidíš? Ani to dítě to nedokáže pochopit. Ten kůň, co jste mi ho včera prodal, v noci pošel. To je vážně divné. Tohle mi nikdy neudělal. Tati, dneska jsem dal 2 góly. A to je super. A kolik to skončilo? 1-1. Předvolební sliby asi nesplníme, ale chtěl bych občany ujistit, že příště dáme nové. No představ si, co ten můj včera udělal. Normálně jdu do mrazáku, hledám kuře a ten můj přijde, vyhne mi sukni a strčí mi ho tam. Buď ráda, že je takovej aktivní. No jo, jenže my jsme byli v Lidlu. Podle nejnovějších analýz Ministerstva dopravy a vlády je technický stav českých silnic na 1. Přeřadit na vyšší rychlost je na vlastní nebezpečí. Je Honza doma? Není, je v lese na houbách. A dneska je Honza doma? Není, je v nemocnici po houbách. Když jsem byla malá, snila jsem o tom, že přijede princ na bílém koni a odveze si mě někam daleko.
Roky plynou a teď jí o tom sním já. Hele vole, slyšel jsi tu transpohádku? Ne? Jakou? Byl jednou jeden princezna. Toho unesla strašlivá drak. Pak přišla statečná princ. Zachránila toho princezna a dostala od paní krále jeho ruku a půlku království k tomu. Podle jakých kritérií bude rozhodnuto, zda někdo bude zavřen do blázince nebo ne. My napustíme vanu vodou, dáme kandidátovi lžičku, hrnek a kýbl a poprosíme ho, aby vanu vyprázdnil. Aha, rozumím. Normální člověk si vezme kýbl, aby to šlo rychleji, že? Ne, normální člověk vytáhne špunt. Chcete pokoj s balkónem nebo bez? Víš ty vůbec, kdo já jsem? Chuck Norris. Tati, celý den jsem nejedl maso, abych viděl zlaté prasátko. Tak proč jsem ho neviděl? No jo, chlapče, dnešní doba. Jak je něco ze zlata, hned ti to ukradnou. To už je 7. rok za sebou, co k nám na Vánoce přijedou zdaleka tvoje rodiče. No, letos už bychom je snad mohli pustit dovnitř. Dej nám peněženku a hodinky, nebo tě zbijeme. Ovládám tajský box, kung fu aikido. A ještě 3 nebo 4 čínská slova. Tati, kup mi buben. Nekoupím, budeš mě rušit při práci. Neboj, budu bubnovat jenom, když budeš spát. Tak se koukneme na inzeráty. Vyměním tchýni za hada, rozdíl doplatí. Pane číšníku, nešlo by to kuře dopéct? Zdá se vám nedopečené? No, zobe mi brambory z talíře. Doktore, ten simulant z 2 právě zemřel. No tak to už vážně přehnal. Tvoje maminka tě porodila na pláži, že? Co? Ne. A kdy jsi se narodila? V písku. Miláčku, myslíš, že bych si ty vlasy měla natočit? Jasný, doběhnu pro kameru. Víte, jaký je nejoblíbenější nápoj vozíčkářů? Ne, to nevím. Točená kola. Doktore, cítím brnění po těle. Nemůže to být mrtvice. To je jedna možnost. A jaká je další? Mě máte na sobě brnění. 20 korun. A splachujte prasata! Nemám prase! Víš, proč mají hurikány ženská jména? Nevím. Protože ze začátku jsou divoké a vlhké a pak tě vezmou baráky auto. Promiňte, slečno, ale tohle sedadlo je moje. Dej si odpich, mladej, takový blbý finty znám, neotravuj. No dobře, tak si to letadlo nastartuj sama. Hele, ve stanu už šňupat nebudem. Cože? Proč dozimetre? Ráno nám zbalili Karla. Do prdele! Právě teď je minus 14 stupňů. A my jsme si pro vás připravili takový malý test. Já v tuto chvíli naliji vodu do této nádoby. Za 2,5 hodiny se vám opět přihlásíme, abychom se podívali, co vlastně ten mráz s tou vodou udělal. Sami se můžete přesvědčit, co mráz během 2,5 hodiny s vodou udělal a bude prý hůř.